Tak jo. Tak. Přijde Vietnamec do obchodu a říká: máte lampiony? Ne, lampiony nemáme. Tak to je škoda. Tak jde. A druhý den: máte lampiony? Nemáme. Třetí den: máte lampiony? Nemáme. Uhádnu to čtvrtý den a to nemají, ne? Aha, přesně tak. Ty to zatahovat? No zase tak už tolik ne. Tak. A bude to končit, že nám pěli neprodáváme, ne? Nebo tak něco. Ne. Tak. Jde pátý den. Jsem říkal, že natahovat ruším. Dělej ty buzno. Tak pátý den: máte lampiony? A šestý den už se prodávají na se. Máte lampiony? Hele, přijď tu ještě jednu, tak vezmu mačetu a useknu ti koule. Tak se teda lékne a sedmý den nakoukne: máte mačetu? Ne, nemáme. A máte lampiony? Ale ty by si mohl přesmívat takové ty trapné pozady. To bych mohl. Usměv, americký. Americký. Já jsem Evropan. Počkej, to se